teda slavnostné dnešní finále Bílá večer otevře. Takže Luce, předávám slovo. Přeju vám příjemný podvečer. Vítám vás na gala večeru Miss Karvinsko 2013. Věřím, že se vám dnešní večer bude líbit a že naše skvělá porota, složená z profesionálů, dobře rozhodne, která se z žen dneska umístí na prvních pěti místech. Přeju jenom příjemný podvečer a ať se vám dnešní večer líbí. Děkuju. My také děkujeme, no a nebudeme to protahovat, protože 12. finalistek soutěže Miss Karvinsko 2013 už je připravená. Je tady první soutěž číslo 1.